sem a mír odborný program. A mám pomáhat Avengeru. Nejtěžší nepřítel. Umělá inteligence. Klíč k vytvoření Ultrona. S plánem na absolutní konec. Jen spojením všech sil Avengers Ultrona neporazí. Sami ne. Mohou odvrátit apokalypsu. Jak byste mě asi tak chtěli zastavit? Společně. Avengers Age of Ultron. Ve středu večer na Nova Cinema.